Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u sedmého dílu z Lara Croft a Strážce světla. Vítejte na pokroceném mostě, projdi kaňonem. Zase máme mapu. Máme projít sem nahoru, takže vždycky sem, no to bude zajímavé. Jdeme na to. Tak, co pak máme za nějaký ty výzvy zase? 250 tisíc bodů, lepky, jasně, 6 minut to nedám. Odpal valící se oheň. Znič démona štítu. Takže bychom získali štíta nějakýho. Já jsem totiž viděl achievementy, takže tady je nějaký achievement za to. My musíme sem dolů, nebo nemusíme? Sem dolů a dál. Ne, tady to končí. Jejda, nekončí. Bouchni! Bouchni to TNTčko. Byla doba. Au, ještě se nechám trefit. Fajn, tak tady to nebyla ta správná cesta. Táhni do háje. Táhněte do pekla. Pekelníci. Jdem tudy. Tak to by bylo všechno asi. Co to bylo? Velký pán. Zůstaň tam. Nespadneš dolů, jo? Dobře. Tak padni od pušky aspoň někam do háje. Tu pušku bych měl začít používat víc. Bacha TNTčko. Jau. Moment. Ještě pryč, pánové, já tady chci dělat výškový práce. Vy mi to tady trošku kazíte, víte? Víme? Víme. Si to tady pozbírám, už mám všechno, díky moc. A šup zase nahoru. Díky moc a já jdu sem. Co je tady? Výbuch! Otoč mi mosta! Pak půjdeme dál zase, na druhou stranu třeba. Co to je? Puška? Vysoce účinná puška. Tak ukaž, jak moc seš účinná. Aha, to je odstřelovačka. Mocná zbraň, tak ji vyzkoušíme. No, by dobrý mít nějakou turbo pušku, jako rychle, s velkou kadencí a s velkou sílou, ale to nemáme. Tady to je zavřený. Už ne. Moment, chci já jít tudy? Pak půjdeme tudy dál. Ne, já chci jít nejdřív sem. Půjdeme nejdřív nahoru. Ať si to prolezem všechno. Ať to pěkně projdem všechno. A tady je i takováhle hrobka, takže to se vyplatí a pak budeme pokračovat tam dolů. Tak, co tu pro mě hezkýho máte? Tady je koule. Co to udělalo? Otevře to tamhle, to chápu. Tak. Já potřebuju teďkon tohle a to mi otevře tady tu
Tutově. Tak, zůstaň stát ty kameni. No, náboje jsem klidně mohl plitvat, ale nevadí. No moment, ale to nedostanu tu... To není úplně... Počkej. Počkej. Takhle. Takhle by to šlo. Teď tebe dostanu zpátky sem. Že jo, nebo ne, počkej. Já když to odbouchnu... Mě to tady ale nic nepodrží. Já mám jednu kouli. Moment. Ta koule musí sem. A tady... Jo, počkej. Já tu kouli chci dostat... Momentum. Uno momento. Takhle to nebude fungovat. To bude totiž fungovat jinak. Takhle. To mi otevře tamhle vzadu. Jo, jasně. Ale zároveň... Jo, takhle, hele. Počkej. Dělám to dobře. To mi jak prdu, ne? Není. Tohle je otevřený. Tady já se dostanu zpátky. To jsme tam, kde jsme byli. Protože teď mi to jasně, já tohle potřebuji mít otočený. Jej! To bylo málem smrt. Počkej, ono to je jinak. Tohle já potřebuju mít totiž tady. Tak. Nevím, jestli tady budu potřebovat tu bombu, ale dám si ji sem. Teďkon. Pokud tohle zapnu, tak tohle zůstane otevřený. A já pokud to vypnu, tak tohle se zavře. Počkej. Já to ale potřebuju. Tohle zůstane otevřený, já tu kouli musím mít už... Počkej! Ne. Já totiž, když tu kouli z toho sundám, tak se mi neotevře tahle plošina. Tady to potřebuju... Tohle sem budu muset dát. Teďkon. Tu kouli sem. Teď když to odbouchnu, tak tady se to tak propojí. Tak, zůstaň tady. Perfektní. A já to tady seberu a jdu pryč. Zlatý nůž. Co to bylo? To nebylo dobrý. Je to sebraný?
Mocná střela, mocná bomba. No je to sebraný, takže odsaď můžu jít. Takže to je dobrý. Tak, fajn. Teď. Toď se dál. Tamhle dole já to měl otevřený nebo ne? Tady jsme mohli jít dál. Tak jdeme. Teď se mi to tady zavřelo. Bacha na výbuchy. Všechno si to... A pán se štítem, tohle bude problém. Pojď, pojď, pojď. Jaký to je? Musím tě střílet dozad, to je jasný. Oni tady budou dva, jo? To je skvělý. To strašně bolí. Ještě tady je tenhle pitomec, ty var. Ty běž taky dopryč, tebe nevidím, ale běž dopryč. No to je skvělý. Au, au, au. Běžte do háje. Co vy tady blbnete? Pojď mi na bombu. Já nemám náboje. Ty běž pryč, dej mi bombu, ty běž pryč. Máme náboje, ty bouchni, au. Tak tohle je to nejhorší, co se mohlo. To je kombinace. Ty zmiz. Ty běž do háje. Už zmiz s tím štítem. Ještě dopryč a ty s tím štítem už umři. Aka je po něm. Ty taky zmiz. Kurňa, kolik toho vydržíš. Já jdu pryč. Pánové, mě je z vás zle. No, děkuju. Takže to nevydrží takhle dlouho. Blbý. Tak, dělej. A jsme tady. Hop. Hop. Co teď? Otevřelo se nám dveře, že jo? Jdu pryč. A nechte mě bejt. Tak. Pecka. Ne, oni se tady spavnou noví. Běž pryč. Ty varo, vy jste ale... Vy jste ale pěkně nepříjemní, pánové. Tak, co teď? Brána. A tady se otočil most. Dobře, brána spadne? Nespadne. Co tady máme dál? Dalšího štítaře. No to je výborný.
Tak. A jaký jste byli? To strašně bolí, ty pitomče, jeden surovej. By tady nebyly tyhle ty, který furt otravujou. Vnitř ty otravo, jeden otravnej, co je tady? Ještě to musím prolíst. Ty nesmrtelný, vždycky někde v nějak musí být nesmrtelný, ty jo. Jo, to je otevřený už furt. Tak to je fajn. Tak, co tu máme dále? Nebudeš po mně střílet. A budeš po mně střílet, já to nestíhám. Spadni dolů. Ty běž do pekla. Tak. Lepkoun. Krystaly. Nespadni. Hodná holka. A teď co? Výborně. Jdi dolů. Tak. A tohle je pecka. Tohle je pecka. Jste mě neslyšeli? Spadni dolů a už se nevracej. Pecka je tady. Jdi dolů. Dobrý, aspoň mám teďkon životy. Jdeme dále. Ne, ne, ne. Tyhle ty pány já nemám rád. No, protože stačí jedna trefa těma jejich naváděnýma a jsem zase tam, kde jsem byl. Bez bonusu. Dobrý, tohle jsme prosvištili. Tady máme special hrobku. Ty běž pryč a já jdu dovnitř. A nahoře je lepka. Tak, co tady pro mě máte hezkýho? Je, to bude zase pecka tohle. No, pravý tlačítko selhalo. A to jsem ho mačkal. No nevadí. Tak. Tak. To bylo hnusný. Prosím. Děkuju. Co to máme? Zlatý ještěr. Co pak dělá zlatý ještěr? Bomba. Dobře. A teď zpátky. Bez trestu. Pojá to, že jo? Chci zlatý věci, protože mi to dává... Jenom to dobrý a nic zlýho. Tam bylo něco i na zlepšení bomby, jako, což teďkon je. Ale aby mi to aspoň bombu neničilo, tak by to bylo fajn. Tak, to se zase otočí, ne? A dokonce ještě zvedne. Projdi kaňonem, přejdi most a vydej se do hrobky na konci kaňonu. Já na týrlech provedu. Počkej, tam byla ta lepka. A to už jsme, to už nestihnu. Tam už se nevrátím. Tak, nech mě bejt. Nech mě bejt. Tak,
Kde jsme teď, prosím pěkně? Zase v nějaký vnitřní prostory. Počkej, tady jsme byli? Nebyli. Tak. Díky. Tak a máme zase plnou nálož. A zase štítaři. Počkej, tady už jsme byli. Moment, já nemám žádný věci na odražení. Běžte pryč. Tady jsme byli, viď? To jsme vylezli tady dole, přesně. Inventář, co je zase? Já vím, no, tak máme ještěrku, no, rychlost, ale já jsem chtěl tu obranu. Já počkej. Místo čeho jsme to tady měli? Zbraň, obrana. Tohle potom bude zbraň a tady bude nejspíš zlatý. Co je tohle? Zlatý buben. Obrana a rychlost. Dobře, to si dáme. To je to, co jsme předtím dostali, takže... Na vás kašlu. Vy jste nesmrtelný, na vás prdím. A teď to můžeme pěkně celý projít. Až tam. Můžu se dostat tamhle zpátky, prosím, pěkně. Tady kdybych skočil. Tam já, tak ono to nejde. Dobře. Ani to neskoušejte. Ne! Dobrý, pitomec se propad. Tak, tohle je úžasný. A přišli jsme o... Už padni. Nechte mě bejt. A jdeme hůre. Nebo? Ne, a jdeme rychle hůre. Dělej. Au. To je skvělý. To bolí strašně. No tak. Hlavně ne ty tentočko. Dobrý, tak jsme to nějak přežili. Nebylo to úplně ideální, ale co se dá dělat. A máme hotovo. No dneska to byl docela fofr. A klidně bych točil tenhle díl ještě dál, ale já mám... Musím si jít něco vyzvednout, takže... To ukončíme. A budeme pokračovat zase příště. Takže ode mě je to pro dnešek všechno, vím, že to je kratší díl, ale příště bude snad zase delší. Čus bus a čágo bágo příštích videí.